Poslední dubnový večer patří každoročně pálení čarodějnic. Na tradiční vatru, opékání špekáčků a doprovodný program pozvali veřejnost už podruhé tišnovští dobrovolní hasiči. Areál letního kina přivítal první návštěvníky okolo 17. hodiny, kdy byla akce zahájena zapálením menšího ohně. Už v loňském roce v rámci dobrovolných hasičů padl nápad uspořádat pálení čarodějnic. A tak jsme se do toho pustili a celý jak kdyby domluvili a zaštítili. Mimo jiné i dělali požární dozor. Očekávání přihlížejících naplnili dobrovolní hasiči v podvečer, kdy zapálili pečlivě vyrovnanou hranici se symbolickou čarodějnicí. Takže vatru jsme stavili my jakožto dobrovolní hasiči, stavili jsme ji minulý víkend. I s těžbou dřeva to zabralo skoro celý den a podílelo se na tom zhruba 15 lidí. Nechyběly zábavné aktivity. Překážkové dráhy nebo čarodějnické vyrábění připravilo pro děti Inspiro. Pod vedením členů spolku Odysea Tišnov si zájemci vyzkoušeli lukostřelbu. Na závěr programu mohli nejen děti sledovat promítání veselé medvědí pohádky. Přesně tak. Budeme tam, než bys řekl vrum.